Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho novýho videjka. Dneska jsem se rozhodl na Velikonoce udělat pro Arianku, pro našeho miláčka, moji dcerku, takový překvápko. Schovám po naší zahradě vajíčka a ona je miluje, jsou to kinder vajíčka, strašně žere. Nevím, jestli má radši tu čokoládu anebo to překvapení vevnitř, co by mě jako dost zajímalo. Asi to překvápko, řekl bych. Jak jste to měli vy, napište komentář. A já teďkon tady mám vajíčka po mlásku, Ariánku samozřejmě trošku jakože vyšupeme, po zadečku namlátíme, ale předtím schovám tady tyhle ty vajíčka, ona je teď vevnitř, kouká na nejlepšího youtubera na světě, na Taryho samozřejmě. A já teď schovám ty vajíčka a pak si pro ní dojdu a přivedu sem, tak jsem na to dost zvědavej, co na to řekne. Jdem na to. Tak. Jedno vajíčko dáme takhle nenápadně sem. Musíme se trošku snažit u toho schovávání. Takhle je to hodně nenápadný, že? No, to jsme si moc nepomohli. Dáme jedno takhle sem. Do křovíčka, super. Že bychom dali nějaký vajíčka na trampolínu. Jedno, druhý. Sem, tady krásná kytička. Schováme vajíčko. Určitě tady ještě. Tak, tady rozkvetly tulipánky. Doufám, že jsou to tulipány. Tak dáme vajíčko sem. Ještě jedno dáme sem. Cool. Tak, jedno vajíčko dáme takhle sem. Sváně se ho tady najde. Tady jak jsou ty pampelišky, tak určitě k pampelišce. Pécka. Tak to hodíme takhle sem. Jedno vejce. Cool. Oh, super. Kámo, cože? Co to je tohle? Kdo to udělal na té fasádě? Nějaký pták? Nebo co se to stalo, že by pták měl průjem a totálně nám to skakal? Nevíme, ale hele. Tady poslední vajíčko. Takhle sem. A je to. Tak já jsem hotový. Teď jdeme za Ariankou, košík prázdnej, dám jí košík, předtím jí vyšupu pořádně, řeknu koledu a začneme hledat vajíčka. Moc se na to těším, tak jdeme. Tak, dáme si pomlásku. Tak Arianko, pojď k tátovi. Dostaneš na zadek. Mereš, pojď. Tak. Otoč se. Hody, hody, doprovody. Pojď, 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 pojď. Hody, hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Ariánko, poslouchej, táta na zahradě schoval 15 čokoládových vajíček. 15. To je víc než 10, to je víc než 10. Vememe teď bodky a jdem na zahradu hledat vajíčka čokoládový. Jdeme? Tak pojď. Koukej, chytalo. To není hotovo. Musíš obout bodky. Šup. Fuj. Co je fuj? Hovínko. Hovínko? Ty jsi kakala? Nekakala. Tak pojď, tak co je fuj, co je fuj? Táta si čistil zuby, takže mu nesmrdí zuby. Vezmi košík. Tady! A pojď, a pojď. Hody, hody. Ne, nebudem se takhle mlátit. Hody, hody, do provody. Dejte vejce. Malovaný. Nedáte-li malovaný, dajte aspoň bílý, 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 bílý. Tady! Kde? Tady je vajíčko. Tak a do košíku s ním, do košíku. Tak kde je? Tady! Kde? Kde je? Tady! Ty jsi ho našla? Yes. Kde by mohlo být vajíčko? Kde je? Tady. Tady někde je, tady hledej. Tady seš, vajíčko. Co tady? Našla, našla? Arianko, koukni se. Tady je. Tady. No konečně. Málem jsi ho nenašla. Hle. Ptáč, ukáž? Tady. Tady je ptáček. Krásný ptáček. Arianko, musíš hledat vajíčka a ne ptáčky. Ach jo. Tady. Kde? Tady je. Kde? Tady. Tady jsi, pozor na očka. Tak ho vezmi, vezmi ho. Tady šeš. Ne, Janko, pojď sem, ale tady jsou taky vajíčka někde. Tady šeš. Musíš koukat pořádně. Tady ještě vajíčko. Jsou tady ještě, hele, hledej.
Já jí nebudu říkat, že tady žádný vajíčka nejsou, ať si na to přijde sama. To je, ne, tohle vajíčko tam necháme. Pojď dál. Vaško, kde jsi? Kde seš, vajíčko? Tady. Já už ho vidím. Tady. Šikulka. Táta ti to vezme. Tady. Na? Není záč. Tady. Kde? No jo, jsou tam. Budeš skákat s vajíčkama? Těžký. Těžký? Rianko, pojď kotoul. Yes. Kotoul. Jo, skoro, kotoul. Dobře. Pomalu, pomalu. Pomalu. No a pojď dolů. Šikulka, na, tady máš. Tak pojď ne tam, tam. Jo, oh, ty jsi ho našla. Ty jsi ho našla sama. Yeah. No šikulka. To je vajec. Kde je Vaško? Ještě jdeme tam. Tady. Kde, kde, kde? Tady. Ježiš, ty seš ale, ty máš oči. Yes. Tady. Kde? Tady. Tady je taky? Tomo. Ještě Vaška. Koukneme, kolik máš vajíček. Počítej, házej do košíku vajíčka a počítej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spadlo jedno. Tak, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jsou všechny. Chceš jedno vajíčko sníst? Yes. Tak si vyber a můžeš sníst. Jo. Tohle jo. Zatáhni za to. Jedním a druhým, no. A druhou ručkou ještě. Tak. Zatáhni a trhej, trhej. Pojď. Ještě silněji. Nejde, jo. Jedna ručka, druhá ručka a takhle trhat. OK. OK. Tam je auto. Normálně jsme dostali autíčko. Cool. No, do toho a do pusy. Nejde to? Tady. Ukáž. To musíš nabrát. Mňám. A do pusinky. Mňámky. Dobrý. Dobrá čokoláda. Like. Mňám, mňám. Vyhodíme do koše, jo? Tady je koš, sem Arianko, tady je koš. To je koš, víš? Okáčko lidi, jsme na konci videa, my moc s Ariankou doufáme, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak dávejte lajky, like dejte. A dejte určitě odběr na tenhle kanál, jo? A dole v popisku máte můj merch, takovejhle třeba. Máte tam odkaz na Tari Campy a máte tam odkaz na workshopy, kde vás učím parkour. Máme tam sraz farouška, má autogramiáda focení. A Arianka pojede na tábor, na Tarikem, bude se mega moc těším. Ahoj! Ahoj, s Ariankou vám přejeme hezký Velikonoce, ať vykoledujete nejenom prostě kraslice, ale taky nějaký sladkosti, že? Jak se řekne, jak se říká Arianko? Ty už si řekla, ahoj, koukni tam aspoň, Ríšku, sem. Ahoj! Ahoj, pozdravujte mámu, uvidíme se společnou dalších chlupatěvčkých videí, čau. Čau, ahoj. Tak. Ahoj. To je pořádný rozloučení. Ahoj.